Takže zdravím lidi, já jsem zpátky. Uplynulo asi 2 sekundy nebo 2 minuty od toho, co jsem to skončil. Musel jsem se předsvaknout do hodinky a no. Co se tady sakra stane, jo? Jo, já už vím, co to je. Pěkně jednoduchá. The Aperture Science High Energy Pellet seen to the left. Unbelievable. You. Must be the pride out. Pak zítra začíná víkend, takže já nebudu doma, ale je pač toho. Ale mám to na noťázku, takže ten se vezmu sebou, takže zítra to podle mě dotočím a můžete zítra večer. Babi tam nemá internet. Nechápu proč. I to babi. Takže já zítra hodně věcí natočím, pač svat mám tady, Plants vs. Zombies mám tady, portál mám tady a jsem u ní asi tak od 5 ráno do 6 večer, takže to bude tuna. Zítra portál podle mě natočím. Původně jsem to chtěl natáčet jako po místnostech a pak mi došlo, že ty místnosti jsou tak krátké, že by to nemělo cenu. Jo, za chvilku budeme mít i takže 7. místnost, co tu hrozí? Aha. Uražení hlavy. Ano, to. A další koláček. Kdyby mi ho radši dali tak do obrazy. Wow. Tak si chvilku počkáme, než se tu dovrátí. No. Jinak dneska si budu ještě nadávat portál nebo svat a to Plants vs. Zombies si nechám až na víkend. Akorát, že je nejhorší, že v tom svat jsem, jako tam, kde jsem já, tak já jsem tam umřel hned na začátku mise, takže pojďeš pán Bůh, ať se mi to neděje. To víme, že se plošina pohybuje. To jsou titulky jak pro retardy. Šup! Jinak zítra by se měl vrátit Ghost Let's Play, tak doporučuji se na něj dívat, je to fakt dobrý Let's Player. Vydává dobrý, když si vybral dobře podle mě. A musí, nezapomeňte, bude to dvě. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed jo, by death. To. Good luck. Červený, mě to smí připadat žlutý nebo oranžový. Ty bogo. Na stranu. Aha, já vím, co se stane. Dios mio. Ty vole, ono mě to vlastně může zabít ze zadu. Ano, tohle to se mi může stát. Smrt. Načítám. Tak jo. Jak tohle vyřešit? Já odrazí se to, sem porta, pak to proletí takhle. Zpátky do portálu a tamhle budeme si dát portál. Těžký! Ne, co to dělám? Ono se to vlastně nedostalo odsud.
sem to dáme, pak a pak dáme si na to červen. Papa. Jinak kdo byste měl z... Ale nic. Proč by tak ty snímky nejednou zmenšily, že by mi docházelo místo na disku? To je všechno možný. Ale... No. Lidi, já se vám omlouvám, ale s tímhle já fakt nemám nic společného. Ty ho prostě to najednou začalo takhle sekat, vidíte? Vidíte, co ono ušlo normálně. Asi to vypadá, že to ten díl budu muset ukončit, čiž mi tak dojedu do místa. Jo, ono to bude dojela tam. Jo, koukejte lidi, ale si já fakt s tímhle nemám fakt nic společný. Asi bych chtěl počet už odvirovat. Ať se rychle napohybuje sem k nám. Děsná ozvěna je tu. No. Ale... Lidi, chtěl jsem nahrávat tak 14 minut, ale vypadá to, že... Až dojdu do místa, tak to musím ukončit a... Protože tohle je neuvěřitelný sekání. Hele, zase se mi zvýšily snímky. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience. Takže lidi, tady to ukončuji a zkusím zjistit, co s tím najednou je. Takže zdarec.